Ahoj, děti! Matýskou matematiku máte otevřenou na straně nadepsané 0, prázdný obdelník a začínáme prvním cvičením. Vy už umíte samostatně přečíst zadání, tak si ho prosím přečtěte. Přečetli jste. Přečti, utvoř otázky a odpovědi a napiš. Tak začneme s tím čtením. Máme 0 vlaštovek a 2 vrabce. Tak přečteno. Otázka. Vidím tady krmítko. Tak se zeptám, kolik ptáků je na krmítku. Tak. Nula vlaštovek, no žádná tam není, vlaštovky nám ke krmítku nelí, nelétají, protože se živí hmyzem a pokud máte podzim, tak určitě kolem sebe žádnou vlaštovku nemáte, protože odletěla. Takže jsou tam pouze ti dva vrapci, tak pokud mě zajímá celkový počet ptáků, 0 a 2 rovná se 2, dvojku zapíšu tak mám první příklad a teďka, jo, měl jsem nějakou otázku takže odpovídám na krmítku sedí dva ptáci druhá úloha máme jednu síkorku a nula čápů takže zase vidím tady krmítko ptám se kolik ptáků je na krmítku no a ani ten čáp nelétá ke krmítku protože mu jsou blížší žáby a ty na podzim v zimě a z krajera nejsou, takže odlečeli, takže ke krmítku se dostavila pouze ta síkorka, která je jedna. Takže otázka, kolik ptáků je na krmítku, vyřešíme příkladem. Jedna, nula rovná se jedna. Napíšu jedničku. Tak, a čteme dál. Na krmítku je pouze jeden ptáček. To bych zapomněl dodat. Máme dva, má to parušky srnce a nula srnek kolik zvířat se pase tady na té louce. Tak jsou tam ti dva srnci, jeden, dva a žádná srnka. Ta srnky asi odešly, takže jak to sečteme, kolik je tam těch zvířat, dva srnci a k tomu žádná srnka, dvě a nula jsou pouze ty srnci, rovná se dvě. Tak, na té louce se pasou dvě zvířata, a jsou to pouze ty Ti srnci. Poslední máme tři zajíce a žádného bažanta. Tak, kolik se tady pase zvířat? Jsou tam teda ty tři zajíci, já to zrovna zapíšu. No a bažanti nejsou, takže žádný, nula. Takže tři a nula rovná se 3. Tam se pasou tři zajíci, tři zvířata. Tak, zkontrolujeme si podle řešení. Tak, takhle to dáme. Ano, příklady nám souhlasí i s výsledky. No a ještě bychom si to mohli trošku procvičit, tak se podíváme tady na to interaktivní cvičení. Prosím vás, přečtěte si zadání a potom mi ukažte příklad, kterým zjistíte, kolik ptáků máme. Tak, které? Který příklad? Červený, výborně. Jedeme dál. Zase se ptáme, kolik máme ptáčku. To jsme dělali. Zase červený, výborně. No a tohle jsme nedělali, takže přečtěte a vyberte a ukažte zelený rámeček. Jedeme dál. Čtete. Vybíráte. Ukazujete. Jedeme dál. Tentokrát. Kolik je tam zvířat? Kolik máme zvířat? No. Výborně. A zase. A tentokrát modrý. A ještě máme tady další úlohu. Trošku zrychlíme. Ano, červený příklad. Pozor. Tentokrát už tam nějaký čáp je. Výborně. No a zase srnci a srnky. Uhum, ještě jsme neměli žlutý, že jo? A ještě jeden příklad. Tak, a to by nám asi tak stačilo. Tak si myslím, že jsme si pořádně procvičili počítání v oboru 0 až 5.